Co pak je? Skončila ti hodina? Říkal, stejně budu panovníkem, proč se učit? Prince Mustafo? Třeba panovníkem ani nebudeš. Tak se koukej učit. Ne, ale já budu panovníkem. Stráže, zmocněte se prince, nechtě mu co nejdříve setnuta hlava. Ty mi neublížíš, že ne, otče? Mustafo. Co vám napsala jeho výsost? Volá mě k sobě. Přikázal, abych přijel do vojenského tábora v Konji. Bejazide. Má matko. Buď vítán, rádi tě tu vidíme. Já vás také. Je hezké tě tady zas vidět. Hezké, ale stejně tak zvláštní. Je překvapující, že místo Selima svým zástupcem sultán zvolil mě. Doslova se mi z toho zatajil dech. Co je na tom k podivu, Bejazide? Já si myslím, že právě tímto rozhodnutím dává sultán najevo, že se nevzdává tebe ani Selima. Snaží se tím naznačit, že jeho výsost se vzdala bratra Mustafy? Po tom, co princ Mustafa udělal, se to dalo i čekat. Co to znamená? Co měl bratr udělat? Vše už je zcela jasné. V žádném případě. Zemřu, ale do tábora tě nepustím. Sama víš, že nemám právo výběru, matko. Sultánka může mít pravdu, princi. Rozmysli si to. Niso, je to příkaz.
Pokud neuposlechnu, bude to považovat jistě za vzpouru. Princi, obvinění je to vážné. A asi není v našich silách dokázat, že právě opak je pravdou. Proto pokud... Nikdy! Zapomeň na to! Nikdy! Nikdy. V takovém případě ale nemůžeš sultánovi věřit. On tvou budoucnost považuje za nebezpečí. Rystem a Hirem ho proti tobě popudili, aniž by jen mrkl okem, vydá příkaz k tvé popravě. Dlouhá léta se snaží nás s jeho výsostí proti sobě poštvat. Do dnešního dne se jim to nepodařilo. Ani teď se to nepodaří. Já otci plně důvěřuji. Protože jsme si dali slovo. Před Pánem Bohem ti přísahám, synu. Já ti neublížím. Nikdy ti neublížím. Pokud bych sem nepřijel, kdybych ten kaftan jako ty zakopal, pravdu bych se nedozvěděl. A tento smutek by mé nitro, mou duši zcela zničil. Dnes tobě a sobě slibuji, výsosti, již nikdy víc se to nebude opakovat. A před Pánem Bohem ti to nyní přísahám. Nikdy se ti nevzepřu, otče. Opravdu nikdy. Já slovo dodržím. Jeho výsost svému slovu také jistě dostojí. Doufejme, princi. Dovolíte-li, vydám se na cestu před vámi. Prošetřím, jak se věci mají. Nebude na škodu být v této věci opatrný. Dovol, aby udělali aspoň tohle. Můj princi. Nemůžeme život našeho prince ohrozit. Jeho láska k výsosti ho zaslepila, jako by neslyšel. Máš pravdu, Atmajo. Princ jde vstříc své smrti. A to zcela vědomě. Zabráníme tomu. A je jenom jediná cesta. Vzpoura. Vzpoura. Už nastal čas. Princ nastoupí na trůn. Uděláme proto, co je třeba. Názor Janičáru je jasný. O osudu sultána Sulejmana rozhodne náš nový panovník. To proto si chtěl jet do tábora napřed? Připravit se. I když je to proti vůli našeho prince, musíme to udělat. Jsi se mnou. Do samého konce. Mustafa se ničím neprovinil. Nastražili mu léčku. A bohužel ti, kteří ji schystali, jsou v tomto paláci. Jsi si vědom toho, co tu povídáš? Jaká drzost, jak neuctivé! Konečně si to přiznej. Bratr Mustafa není tak nevinný, jak si myslíš. Matko, řekněme, že máš pravdu. Čím za to Mustafa zaplatí? Životem. To záleží na jeho výsosti. Sama nevím. Ale přála bys si to, že je to tak. Tak dost. Ta věc je jen mezi otcem a Mustafou. Nechme to na nich. Není to jen boj mezi otcem a naším bratrem. Je to boj mezi dobrem a zlem. A já byl vždy na straně těch dobrých. A až do mé smrti to tak i zůstane. Mihrimah,
Je zbytečné jim cokoliv říkat. Stále nějak nedokážou rozlišit, co je vlastně dobré a co zlé. Jiangire! Jiangire, stůj! Tak to ničeho nedosáhneme, bratře. Jenom všechno víc zhoršíme. Nemohu to vydržet. Nesnesu to, co dělají bratru Mustafovi. Já vím, máš pravdu. Myslím si to, co ty. Mustafovou nevinou jsem si jist. Tohle však nejde. Musíme se ovládat. Jeho výsost. Možná, že on o Mustafovi pochybuje. Ale to přejde. Bratr Mustafa si s otcem jistě promluví a všechno se vyřeší. Myslíš, že to bude jen tak? Přece ho nedá zabít. Manisa. Proč sultán povolal Selima do tažení? Měl ho přece spíš jmenovat zástupcem trůnu. Já jsem také překvapen. Nebo o něm snad něco zaslechl? Nebo ta Eftálie s manželem mohli... Jen klid, sultánko. To už je dávno minulost. Určitě v tom bude něco jiného. Ale předvídat to bylo nemožné. Povstaňte! Přichází Nurbanu sultán! Matko, s otcem tady cvičíme. Můj statečný princi. Když si dlouho nešel, měla jsem starost. To já chtěl, aby zůstal. Co se děje? Kdy se vydáš na cestu? Už brzy. Naše první odloučení. Snad nebude moc dlouhé. Doufejme. Myslíš, že princ Mustafa se s tím perským šáhem skutečně spolčil? Netuším, o co přesně jde Nurbanu. Ono ani nejde o to, co bratr udělal, ale čemu sultán věří. Věří-li tomu, co bude dál? Či snad? Co pak to může udělat otec synovi? Již dlouhé roky mezi nimi trvá podivná válka bez jména. Teď se luk tak napěl, že buď vyletí šíp, nebo tětiva praskne. A co budeš dělat ty? Jestli bude popraven? Udělám, co bude třeba. Sultánovu rozhodnutí se nepostavím. Stejně jako vaším, tak i mým největším přáním je sesadit sultána Sulejmana z trůnu. Avšak v případě odsunu sultána Sulejmana do Didymotycha s vámi stejný názor bohužel nezdílím. Dokud bude sultán Sulejman živ, bude nebezpečný. Již nyní tě arogance ohlušila. Hrdost tě oslepuje. Vždyť máš problém i s omluvou. Nezapomeň. Arogance a hrdost jsou zvěří ďábla. Pokud je neovládneš ty, oni ovládnou tebe. Dále. Výsosti, jsou tady ctění princové Bejazid s Jihangirem. Čekají na přijetí. Ať vstoupí.
Výsosti? Poctil jsi mě, že jsi mě zvolil zástupcem. Snad budu tvé důvěryhoden. Doufejme, Bejazite. Otče, i hned, jak jsem přijel, slyšel jsem o bratru Mustafovi. Plně s Džihangirem souhlasím. Bratru Mustafovi zcela důvěřuji. On není z těch, kteří by tě mohli zradit. Nikdy nebyl. Pokud nemáte nic jiného, můžete odejít. Výsosti. Chci se také zúčastnit tažení. Nejspíše si zapomněl, co si prožil při tom posledním. To tažení pro mě bylo zkušeností. Uplynuly 4 roky. Dnes jsem mnohem lépe připraven, než jsem byl tehdy. Dovol mi stát při tobě. Tak to vidíš. Otec je na bratra Mustafu rozzlobený. Během tažení budeš mít velký úkol, bratře. Udělej, co chceš, ale musíš bratra před otcem ochránit. Věřím ti, Džihangire. Udělám vše, co budu moci. Neměj pochyb. Klidně budu Mustafovi stát i štítem. Je mi z toho smutno, že musíš hned po sňatku odjet. Mě to rovněž velice mrzí, sultánko. Ale doufám, že až se vrátím z tažení, tak si ty ztracené dny náležitě vynahradíme. Přesně tak si to přeji, Pašo. Situace mezi princem Mustafou a jeho výsostí je napjatá. Nevěstí to nic dobrého. Mustafa je můj oblíbenec. Víš to, že ano? Ano, princ Mustafa je důležitý pro nás, pro všechny. Takže jsi na jeho straně. Že je tomu tak? Má mé sympatie. Ale není pro mě jiné strany než té, kde je jeho výsost. Tvou bezmeznou oddanost jeho výsosti obdivuji. Ale chci, abys mi něco slíbil. Jestli během tažení dojde k tomu, že se situace zvrtne, uděláš všechno, čeho jen budeš schopen, abys našeho prince Mustafu ochránil. Slibuješ? Samozřejmě něco udělám, pokud budu moci. Amásie. Proč mě nechceš vzít? Protože tvým úkolem je hlídat palác. Jdi a přines mi sedlo. Atmadžo. Je to poslední cesta. Musíš být opatrný. Zvlášť když Rystem a Zal Mahmud jsou blízko. Sebemenší chyba může ohrozit princův život. To není tak snadné. Nejdřív by museli zabít mě.
Sultánko, jste v pořádku? Jak mohu být, Tašlidžali? Prince jde na smrt a já tady jenom tak sedím a sleduji to. Oddanost mu bude osudová. Musíme s tím něco udělat. Však to máme v úmyslu. Prince nenecháme nikdy o samotě. Co chcete dělat? Jistě jste něco naplánovali, že je to tak? Setkáme se s Janičáry a probereme možnosti. Pak se rozhodneme, jakou cestu zvolit. Je jen jedna jediná cesta, Atmajo. A tou jsme se měli vydat už dávno. Sesadit sultána Sulejmána Chána konečně z trůnu. Nebo štík otec říkal, bez větru nejsou vlny. Když oni způsobili vítr, tak je necháme, ať se utopí v našich vlnách. Ať je po nich. Nikdo neví, co nám osud přinese a jak to dopadne. Ale máte pravdu. Kujme železo, dokud je žhavé. Je čas, aby princ nastoupil na trůn. V každém případě mě ovšem informujte, abych mohla námořnictvo vyslat zavčas. Vy seznamte Turgutarejse s veškerými podrobnostmi. Ať je připraven. Atmajo. Sultánko, Jusuf. Neměj obavy. O Jusufa se postarám. Stejně jako o Mehmeda. Sultánko, v Iskidaru je známá kartářka. Kdo u ní byl, tak ji chválí. Nechcete, abych ji zavolal? Abych znala budoucnost. Nepotřebuji písek, kosti, vodu ani popel. Budoucnost je jasná. Stačí se dívat. Snadno ji vyčteme z výrazu a z kradných pohledů. Stěhovaví ptáci už začali odlétat na jih. Letos asi zima nastane brzy. Sultánko, pojďme, ať nenastydnete. Vždy musíš při sobě nosit druhou zbraň, Mustafo. Vidět tě, jak vyrůstáš a měníš se v tak silného muže, mě činí velmi šťastným. Jenomže zároveň s tím rostou i mé chmury. Jak rosteš, ztrácíš i svou nevinnost, Mustafo. Což je smutné. Tvé srdce tíží velké břemeno. I kdyby skřičel, stejně ti to nepomůže. Lepší je se svěřit. Jsem s tebou.
Svěř se mi. Co tě tolik tíží? Sultánko. Sultánko, stalo se vám snad něco? V sultánově pohledu jsem viděla všechno, Symbile. Oči muže, jež na mě kdysi hleděli s láskou, jsou náhle jak cizí. Sultánko, co v nich bylo? Co bylo v pohledu jeho výsosti? Smrt. Byla v nich Mustafova smrt. Jeho výsost přijede brzy do tábora. Následně taky princ Mustafa. A v tom okamžiku začne být horko. O vše jsem se postaral. V blízkosti tábora neproklouzne ani myš. Jsme připraveni na všechny okolnosti. Snad neuděláme žádnou chybu. Je dost těžké předpokládat, co se bude dít dál. Když teď pochybíme, mohlo by to mít nedozírné následky. Atmadžo. Není moc času, Korkute. Poslouchám tě. Určitě jsi slyšel pomluvy o princi Mustafovi. Samozřejmě, že slyšel. Janičáři jsou nesví. Jeho výsost vážně věří, že je princ spolčen s perským šáhem? Bereme v úvahu všechny možnosti. Jeho výsost tedy může uvěřit lžím zrádců a vzít život našemu princi. To mi chceš říct? Můžete tomu zabránit jen vy, janičáři. Spoura. Vše, co je potřeba pro záchranu prince Mustafy, ano. Nejdřív se však musíme sejít s vašimi agy a probrat podrobnosti. To není tak snadné, Atmačo. Agové jsou pod dohledem. Musíme najít způsob. Nějaký být prostě musí. Matko. Nebudu to nijak protahovat, Džihangire. Nepřeji si, abys jel do tažení. Prosím tě, aby sis to rozmyslel. Není třeba. Nebudu tě tu více obtěžovat svojí přítomností. Džihangire. Můj malý synku. Kdy jsem ti dala znát, že si mi přítěží, že teď takhle mluvíš? Což pak tě nemám dost ráda? Nebyla jsem ti stále na blízku. Bylo dne, kdy jsem tě zanedbávala.
Nikdy jsem nepopíral zásluhy, jež na mém životě máš. Nemohu. Nesmírně si tě vážím. Protože velmi dobře vím, jak a s kým si musela bojovat, abys mohla zůstat v tomto paláci. Ale ani to tě v žádném případě neomlouvá. Co jsem provedla? Krom ochrany svých dětí, co jsem udělala? Důležité spíš je, co teprve teď uděláš. Ty velmi dobře víš, že Mustafa je nevinný. Jen co se bratrova nevina ukáže, když se ukáže pravda, v tom případě už nebudu muset do tažení jet. Zůstanu zde po tvém boku. Vlastně máš vše ve svých rukou. To celé je pravda, Džihangire. Tvůj bratr Mustafa je zrádce. Nemohu s tím nic udělat. V tom případě mě tady nikdo neudrží. Vůbec nikdo. Budu v táboře po boku bratra Mustafy. Kvůli jeho ochraně udělám všechno, co mohu. Z jakého důvodu jsme sem vůbec chodili? Agové by ji přivedli. Musí to tak být, Fidan. Když chtěla, abych sem přišla, tak to pro své dítě udělám. Prince bude ochraňovat po dobu, co ho bude nosit na krku. To ne, sultánko. Teď už jděte. Poslouchám tě, Mustafo, o co jde? Má matka. Proč pořád pláče? Proč ji vidím jen smutnou? Kdysi jsem ti říkal, že ženy jsou takové. Jsou příliš přecitlivělé. Matka je jediná, kdo v paláci pláče. Proč ti ostatní nepláčou? Proč je smutná jen matka? Čím se provinila? Čím zřešila? Mustafo, nic se neboj. Tvá matka zůstane tady. Nezůstane, otče. Dokud je tady, její pláč neustane. Víš, já už to prostě dál nestrpím. Nikdo matku trápit nebude. Dále. Matko. Ať řeknu cokoliv, stejně nic nepomůže, že ne? Neposlechneš mě a pojedeš.
Obáváš se zbytečně. Vážně. Jeho výsost se sice rozlobí, ale vyslechne si mě. Pochopí, že jsem se neprovinil. Víš, synku, aby člověk poznal, co je dobře a co špatně, musí mít čisté srdce. Je srdce tvého otce čisté? Je v něm místo na lásku? Je schopen naslouchat? A slyšet hlas svého svědomí? Nebo to vše dobré, co v něm bylo, přehlušila síla a moc? A vzbudila v něm krutost? Nevím, co má ve svém srdci, matko. Vím jen to, co mám ve svém srdci já. Svého otce miluji a důvěřuji mu. Věříš slovu, které ti kdysi dal? Stejně tak jako neboštík Ibrahim Paša. A tomu nedal jen pouhé slovo. Chránil ho před sebou samým rozhodnutím rady. Já jsem jeho syn, matko. On je můj otec. I přes všechno nezapomeň na má slova. Buď opatrný. Vezmi si to. A nikdy si to nesundávej. Co všechno jsme již překonali? Jaké překážky jsme už zdolali? Nebuď smutná. Doufejme, synku. Kéž Bůh dá. Má modlitba tě bude ochraňovat. Ctěný pašo, Semis Aga čeká před stanem na přijetí. Ať vejde. Prý jste mě volal, pašo. Postaral ses o bezpečnost, Ago? Zajisté, pašo. Na Mahmudův rozkaz byly naše řady posíleny o 300 ozbrojenců. Jejich jediným úkolem bude vaše ochrana. Jakmile přijede princ Mustafa, bude těžké jeničáry udržet. A navíc, s ním přijede 5000 vojáků z jeho provincie. To je pravda, pašo. Co máte v úmyslu? Nač se máme připravit? Princ Mustafa se bude chtít obhájit. Bude se snažit přesvědčit jeho výsost o své nevině. Další možností je, že přistoupí rovnou ke vzpouře. My doufejme, že zvolí tu první možnost. Zbytek už je na nás. Odřízneme ho od mužů a zaútočíme. Co když si ale vybere vzpouru? Víme, že janičárům postačí jediné princovo gesto a udělají pro něj vše. Všem je známo, jak na trůn dosadili sultána Selima Chána, dokonce i přesto, že s Bejazidem Chánem prohrál bitvu. V tom případě je třeba zabránit, aby dal princ Mustafa znamení. My tomu předejdeme. Agové,
No, sluší ti to. Přijmeme tě a uděláme z tebe Agu. Jsem poctěn. Přejdeme rychle k věci. Nezdržím se. To už se přiblížil den, na který čekáme. Je čas. Sultán nám zestárl. Už není schopen správně rozhodovat. Máš pravdu, Hikmete. Jakoby nestačilo, že z Rystema udělal velkovezíra, z jeho bratra, co neumí ani plavat, udělal velitele námořnictva. Přesně. I když má udatného prince Mustafu, zvolí svým zástupcem opilce. Nehledě na to, co dělal pro tu ruskou čarodějnici. A teď věří, že je náš princ Mustafa spolčen s tím perským šáhem. Je to vůbec možné? Tomu by neuvěřili ani děti. Ale on ano. Nebo si vybral, že uvěří. Proto jsme povinni přijmout opatření. Korkut už vás nejspíš ovšem informoval. Musíme sultána sesadit z trůnu dříve, než bude mít příležitost vzít život princi. Tohle je jediná možnost. To, co chceme my, je jen stéblo, Atmajo. Těmito slovy si to stéblo zapálil. Ago! Co je? Pár janičárů neposlouchá rozkazy a chodí do lesa. Opravdu? Tedy neposlouchají Pašovy příkazy. Co jste se tu schromáždili? Kde je Bešer Aga? Agové jsou uvnitř. Stalo se něco? Co stojíš? Oznam, že jsem tady. Nechtějí být rušeni. Přijďte později, Ago. Zal Mahmud. Jestli nás chytí, tak bude po všem. Rystem Paša by tě poznal. Co to je, Mahmude? Vstoupit sem bez ohlášení. Copak, Agové? Máte shromáždění? Musíme se ti zpovídat. Co je? Proč jsi přišel? Jsou janičáři, co chodí do lesa. Slyšel jsem to. Dávejte si pozor. Sjednejte si pořádek. Pokud bude někdo z vašich chycen, Rystem Paša pak nebude mít slitování. Mahmude, nemáš-li nic dalšího, vrať se ke své práci. Řekl jsem, co jsem chtěl. Než přijede sultán, ať si raději všichni dávají pozor. Mustafo. O čem jsme mluvili? Jenom jedno jediné slovo mě teď může upokojit. Jen jedno slovo zastaví mé slzy. Řekni, že jsi to rozmyslel. Řekni, že nejedeš. Do dneška jsem poslouchal jenom srdce. Co jsem tím získal? I kdyby nic jiného, Pán Bůh mi dal tebe. Je to snad málo.
co je však moje láska? Pouhá kapka v moři. Vždyť celý svět hoří k tobě láskou. Co pak to nevidíš? Hory, stromy, kameny, tráva. To všechno ti našeptává, nejezdi nikam. Nejezdi. Jen ty to nechceš vyslyšet. Nechceš slyšet. Nic se nestane, Liso. Přijedu za tebou a synem. Vrátím se ti živ. Nemysli už na špatné věci. Poslední noc. Co to vykládáš? Bůh nás ochraňuje. Naše poslední společná noc před odjezdem. Chci, abys mi něco slíbil. Musíš mi to slíbit. A co? Vrátíš se zpátky. Nenecháš nás samotné. Slib mi to, ano? Slib mi to. Přípravy už jsou hotovy? Jsou, výsosti. Vše je hotové. Zítra se můžeme vydat na cestu. Dobře. Dám ti ještě jeden úkol. Jistě, výsosti. Ale nesmí se to nikdo dozvědět. Budeš to vědět jen ty a ty sám to i vykonáš. Pokud do toho zasvětíš někoho jiného, a nebo se o tom někdo dozví, třeba i omylem, nejdřív přijdeš o hlavu ty. Jak poručíte, výsosti? Přistup. Thank you.
Otče, vrať se mi brzy. Nergis Šach, ty můj andělku. Přeji šťastnou cestu a ostrý meč, princi. Amen. Mustafo, synku, dej na sebe pozor. Jsi to nejdůležitější, co mám na celičkém světě. Zemřela bych, kdyby ti někdo ublížil. Bojíš se zbytečně, matko. Však uvidíš. Otče. Říkal jsi mi, že jedeš za jeho výsostí, nebo ne? Jistě. Proč jsou tedy všichni tak smutní? Otec pojede také do tažení. Může být dlouhé, tak proto. Mehmede, můj drahý synku, starej se o sultánky. Postaráš se o ně, že? Neměj obavy, otče, budu je chránit jako oko v hlavě.